Tak budeme očekávat útok. Co tady dělal? Nikdo nebyl. Do pytle bavlna zrovna, stíluj se brat. Dobrý, mám bavlnu jednu. Pytla, kde se tam vzal? No samozřejmě... Mě honí lovec a jeho honí vlk, to bylo vtipný. Video je sponzorováno e-shopem kratomexpert.cz. Při zadání kódu albihraje v e-shopu dostanete 20% slevu na vaši objednávku. Kvalitní a prověřené výrobky, rychlá doprava, slevové akce, poradenství, to vše na kratomexpert.cz. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste s náma opět u dalšího dílu ze hry Subsistence a opět budem řádit s Rudou, ahoj. Ahoj Albi. Tak, můžeme se zase pustit, teď tam kvá přestalo pršet. No já jsem ještě z minula, mám tuto všetky tyto materiály na vyrobení tohto záhonu. Takže dám ho vyrobiť. A někde ho tam dáme, aby jsme mohli něco ďalšie pestovat. Toto povyhadzujem, no v podstatě ani nemám čo. Zima se blíží. Ještě toto. To jsem si dal něco piecť. No, nie, moje ještě ostalo. Jo, spálený, jasný. No dám to sem, doufám teda, že se mi to podarí. Dobře, tak ještě jedno zkusím rád. Máme normální. A nevím, či tam ostalo nějaké semienka, že by som tam něco hodil. No jsou tam všelijaký různý spousty. No ale zrovna tie, čo by som chcel, nie. Dám zatiaľ len tie paradajky. Máme stále jen. Takhle. Ještě to vlastně musím ohlídat. No, tu sa mi nedá nabrať. Šup, šup. Dobré, a dá tam teda aspoň tyto tři semienka. Jaj, maso. Čo potrebujem? No, potrebujem si dát tu vodu. A ještě něco na zjedenie. Tak, kam už kam vyrazíte? Zase něco lovit. No, už za chvíli jdem a já toto si len dám spravit. Já se vydáme. Tentokrát. Tu mám ještě nějaké náboje, tak si to nabijem. Asi to já tu stranu se vydám tentokrát. Toto, no za chvíli to bude vyrastené. A hledat bavlnu. Dále a půd. Že se z ní nedá dělat semínka. Ako? Bavlny, že se nedá dělat semínka, že jenom nacházíš. No. Ty jsi šel někde doprava? Jo. A to tady vezmu. Kdo to tam jde? Jo, to jsem já, no, tady napravo. Snad teda. Jestli myslíš mě. No, nevím, někoho jsem tam viděl jíst. Dobre. Tak najedený som, sem by som čo dal, niečo. No, môžem dať nejaké takéto. Tri, nech sa to zatiaľ začne piec a nech to po prípade aj zhorí. Hodí sa do recyklátora. Energie, no energia sa vyrába. Dobre. Tak ja by som išiel, ty si išiel na tú stranu. Já zkusím sem volat je. To mají velký. Jej, išel si jich pozrieť? No, vidím takhle z dálky, jo. Mě zajímalo, kde berou tu výbavu tak rychle. No to nevím ani já.
jich tam tolik. To je až nereálne mať to tak všetko rýchlo. Je jich tam tolik, jak se uživějí. Trošku si koupem. Dobrý, 9 stupňů, to ještě jde. No, já mám 4 stupně, ty si u ladě. Já jsem asi voda mě zahřívá. Já jsem v jezeře. Teď pluju. No uvidím, koľko budeme mať tej bavlny a musím porobiť tie zateplené látky cez noc potom, koľko nám ich ostane a podľa toho sa nejak rozhodneme, čo budeme ešte na oblečenie si robiť. Toto to je borůvek, tady na jednom místě. Vidím taký mrkev, tady to nějak hodně roste tady. Mrkvička. Vlnuny. Jo, měl jsem tam dotaz v komentáři, že to je vojenská bedna a ropitle, a nemám lockpick. No, ani já nemám. Jestli se dá nějak zabránit tomu, aby ti orel krat tu rybu, když rybaříš. No, nevím, asi nie. Jsem říkal, že asi je multiplayer. Ale je to nějaké divné, lebo... Multiplayer, že by ten druhý ho sestřelil zatím. No, ono se to dá ho, ano, zostřelit, ale... Jestli by to stihl ten druhý. On sa dá trafiť aj vtedy, keď, čo ja viem, napríklad trafíš sliepku alebo zajaca, necháš ho na zemi a on priletí a ukradne ju. Čiže dá sa aj vtedy, no ale ako neskúšal som. Ale divné je, že aj keď je zamrznuté jazero, tak on tú rybu chytí. Jo, to je ono. Zase vyklové ďouru. V ledu. No to nevím. Vás vylý zobák. Zobáčík. Ten lockpick jsem si měl udělat. No, tam je medvěď. Pozdě. No. Pozdě. Příště. Ale není tam aj tak hmoty, takže neurobíš. No už tak noci potom. Já jsem v podstatě minul hmotu na tu záhradku. Já už se těším na sporák, to bude vaření. Do pytle, viděl mě. Kdo? Lovec. Jo. Tak budeme očekávat útok. Co tady dělal? Nikdo nebyl. Do pytle bavlna zrovna, stíluj se brat. Dobrý, mám bavlnu jednu. Pytla, kde se tam vzal? No samozřejmě. Mě honí lovec a jeho honí vlk, to bylo vtipný. Zabo vlku, zabo! Vypadá. Nebo furt běží za mnou. Ale střílí, to je divný. Do pytla, jak se mám zbavit? Tak sa uvádě schovať za strom, aby zastal a možno ten vlk ti pomôže. Vypadá to, že dostal kousanec teď. Joj, ja som zabudol, preč, tu nosu títo, fuj, skoro ma zbadal. Ale vlko zabil, doufám. Nebo ne? Počkej. Je tady jenom ten vlk? Ten lovec zmizel někam. Jo, tady je baťůžek, ale ono zabil. Dobrý, díky vlku. Zadarmo veci. Díky kámo, ale musím zabít to vlka teda. Dělej, když vleza ten shooter. Ty vole, kde se tam vzal ten lovec? Tyhle, ten vlk se ohází. To já trefit. Zrovna tamto jsou... Ty vole! No, sláva. No. A díky kámo, že jsi mi pomohl. Šíp je úspěšný. No jo, tady je lovec, mrtvej. Dvě kolečka tady měl. Něco tady měl, chlučina. Ne, počkej, čko. Tady jsi tam vzal.
Pravdu? Je, nechoj sem, choď preč. Jo, tady je ohníček, už ho vidím, ty ho přímo. Už ma zbadal. Hnedka u toho plotu je ohníček můj, aha. Jo, tak tam byli tituláci? Jo, jo, to byli tituláci, no. Aha, aha. Vybral tu helmu aspoň tady. Ten vlk mě zachránil, výjimečně byl dobrý pro mě. No, tak tam tudy nevím, jestli projdu. To bylo až nahoře, takže teoreticky bych tam mohl protáhnout. A stihl jsem při tom útěku sklidit balonu jednu. Aspoň něco. Je krás, tak to byl dobrý začátek zase. Až vůbec nestříhal, to vůbec nebyl daleko ode mě. Jsem měl pár kroků za zády. Joj, medveď. Medveď. Takže protáhnu se tady kolem nich, ale... Medvěd. Ty kde? No jo, podzim. Už dal. Furt prší a furt prší. No, je to také počasí dneska. Pošmurný. Tak ještě tady dáme semínko. Tak. Prdele! Další! No. Ten už jednokrát trefil lukem teda. Já, ty jsi tamto na druhé straně. A teď mají ten oheň úplně jinde, ty vole. Ah, on šel si na ryby nebo něco. Počkej, ale on má jenom luk nebo co? Ty vole, dva dokonce, no pytla, tak to není dobrý. Takhle jsou nějaký zvířata, protože na... Jaj! Už střílej. Už střílej. Kličko a mezi kulkama. Někde byl ten medvěd, sakra. To mi pomůže určitě. Ty vole, kde se tady vzali? Jeden mrtvej, paráda. Uf. Ten druhý zmizel někam. Tady další baťužek. Kdyby se mou rudu tam měl, tamhle je dole ten chulivák. V tom případě jdu vybrat. Boheň. Ať už tady lidi. To je tady. Přímo za rohem. Jdem a je na tu druhou stranu pozřeť. Postel jsme na byli, moje na byli, nevíme, viď. Ty je další tady opravdu. Víš co, no to nevím. Že bys se tam ještě vrátil? No, ten je smrtelný. Daleko od domu, asi se vrátím, pro jistotu. Pozdě. Čo, už jsi mrtvý? Hej. Do pytle. Lej, ještě tam dva zbyli. No ale tak myslím, že jsi doma či někde mimo? Ne, někde mimo, káž kolik, 500 metrů, ale od baťušku míl. No tak to nemáš daleko, ale idem pro jistotu to tam nabít a já. To jsem měl tady z té strany. Ty vole, a ten byl nějaký hodně chráněný, jsem mě vysypal tady zásobník. Devítky, on to s ním nějak nehlo. Dužící, dužící. A zrovna tam se měl bavlnou herkot. Vím, že tam mi nezmizela. No, ak si mám len jedno, tak by mala ostať. Ještě se k tomu musím dostat ovšem. Batožině. No. Pěkný den dneska. Herkot. A máme tašku rovno na tej plošine pri našom dome. Dva sa už zlikvidoval, no. Nebo teda ja a vlk. A ten jeden, tyho, ten byl hodně odolnej ten. Ja je tuto hore, to je. Jsem říkal, to máme na střídačku minule. Ty dneska se já pro změnu. No. No tak máme jedno nabitie, dve, dám dve. Pre každého jedno.
Tak to prostě musí být každý v jednom díle. Teď to vyšlo na mě. Pytle, jak se mám dostat, ale teď. Někudy. Chci nějaký třeba obejít. Potřebuješ pomoc? No to ještě nevím. Zaprv uvidí. Jestli tam někde nezavlou kolem jeho batohu. A to bylo to daleko od toho ohně, tak snad... Snad se nějak stáhli. Někde. Kuk. Možná je to někde rybaří tady dole u vody. Jdem pozrieť teda tam za tebou. Celý lovci. No, toto už dorástlo. Jak by byl svět krásnější, kdyby tu nebyli. Máme dvě, zrovna na... Teď je tady medvěd, když jsem tě potřeboval, to stejně nebylo. Nemáme tu bavlnu. Aha, tu. To žíně nějak. Taková nevidím. Šněl. Jsou hned tady za rohem, ale to není tak daleko od nich. Ale bavlna zrovna zůstala, tak paráda. Všichni kaťata, jo kaťata, jasně. Teď můžeme roztrhat. Už máš věci? Jo, povedlo se. Jsem či ještě jednu obvaz. A pryč odsaď. Už jsou tam jenom dva, ale... Spatilo. Z toho devítku je to fakt na neprd. Takovou lepší zbraň. No. Kažka, běžím domů, ať se mi neskazí to maso. Vrčí. Jdem oproti těbe, tak se nezlakni. Ale vidím, někdo běží po pláži, jo, seš ty? No ved, ano, ano. Jo, dobrý. A mu pachám napravo potom, když tomu plotu, tak napravo pak mají ten ohníček. Tam nepojdem na tu stranu. Aha, tamto medveď naháňa srnku, chytí ju. Zase vykoupem. Vezmem tady. Tuto. Křemík. Snaží, ale nejde mu to. Srnka živější. Ale tamto sú ďalší. Ako přímo u toho plotu hned. No ale po pláži ide ďalší. To bol asi od nich. Si nešiel na ryby. Ja som taký potkal práve ako dole až skoro. Ale z tej druhej strany, vieš, od tej ich bejsky. Čo tam majú na pláži. Tam sú pri ohni, sú traja. A štvrtý ide táto po pláži. Píčení. No, teraz. No nič, idem preč odtiaľ, no, to bude bezpečné. No, máme ho u baráku zase už. No, hej, hulu. Máme ho vráceně. Čiže sem. Teď si upečem. Zase doženeme jídlo.
vaří, blitky požerem. Uvidí mě. Tam rybaří přímo vedle nás, ty zase. Počkej, když mu chodili. Myslím, že z té horní bejsky. Tam ten se už vrací a už je tamto dole. Máme. A tam jsou traja. Šípy, voda. Lička máme tam. Čtyři bavlny máme. Šup, už to bude. No vravím, zkusím cez noc, ale to by malo být, lebo na jednu tu zateplenou látku jdou tři, takže malo by být 8 těch zateplených látok. Aj tam ten medveď, ale ten už je poškodený. Mám brokovnicu, mám. Jsme se jako rybičky. Přestalo pršet. Rečeta. Až už odešel? A. Jo, tam mladé. Jdeme já domů. Vypadá to, že jde. Škoda, kam jde, tady nic nevidím. Bude sem. Na kterou stranu jde? Tak už koukám z naší bejsky. Je tam to ještě další bednička. Do lesa tak zleva jde. Když koukám ven. Jestli jde takhle. Tak. Ještě kam vyběhnu. To se mě potkal do nějaký ohňaře, ty vado, to by bylo. Na pěst. Zkusím tady ještě co najít. Tady tamto ta srnka je poškoděna, asi té medvědi je dal. Srnka dala medvědovi. Byla taky poškozený medvěd. No nevím, jako aj ten mal polovicu života, srnka mala len 30 bodov. Tu jsem jedným šípom trafil a vložil. Si ho nabrala parohem. Tamhle jde, jo, tak asi šel, no. Vyšel to vlastně bejsky nad náma. Akorát šel na takový nezvyklý místo. Pánte se tam vrací domů. No, jdeme radši tady dělat to. Ještě nějakou bavlnou, pojď bavlnou. Z koho, co to bylo, medvěd? Pípa. A toto je perla. Vět. Sper. Čupr. Nebo bedna zrovna. Nevidí, nevidí mě, nevidí. Ej, semačka. Havlny. Super, tak tam zasaď je tam město. Ne, kanec, jo, to je kanec jenom. Mám to ještě trošku proběhnu jenom. Si najdu něco ještě zajímavého. Jmenu asi.
Tak, pojď. Bojůvky. Bavlnu ještě taky. Nic. Zpátky pomalu. Tam je, a to je vlok, tam teda nejdem. Čiky, dobrý věd. Teď pryč. Ale tamto týma hněvají. Který? No tuto, čo jsou na tom brehu. No, no to musím je přeplavat. Že člověk sám tý strany. Když se zišlo jich asi navštívit. Jožiš. No, ale ještě bude... nie, to ještě nemáme čím střílet. Když bude něco lepšího. Taký RPG by to chtěl. Ale stadiaľ to, keby som vystrelil, tak veľmi ma nemajú ako triafať. Už len nejaké náboje potrebujeme alby zohnať. Tuto je dobré miesto na nich. Poza tejto skaly. To už budem tavieť, ak môže vyrábeť, že jo? Až ja tu bavlnu dám zasadiť. Tam to je nejaká taška, do ktorej hádam ešte dostatočne ďaleko od nich. Bavlne. Nechoď sem. Tu som ja. Tak. Tak. Takže vezmeme palivo. Energie ubejvá spíš. Stavy přibývala, když možný, co jede. Ukáže sem palivo. Palím generátor aspoň jeden. Tak idem domov. Už se trošku aj začíná stmievať. No neviem, kam by sme išli. A tuto hore za tými sú ďalší. Vľavo hore, tam nechoď. Vľavo hore. Tam je ďalší oheň, úplne pri hraniciach, vľavo hore. Jo, vidím. Sme vzali už odsať, jak byli včera. No neviem, ja som vyrobil to jedno sklo, tak si ho sem hodím. Moro, krásne. Každý na tebe bude koukat. Ale to si dám len odtiaľ to, od mora. Tam si dám, z tej strany si dám okná, ale neviem. Asi také sa nedajú vyrobiť. Nie, také nevyrobím. Nevadí. No dobre, tak ja sa asi vyberiem. Myslím, že idem sem na nich a tam sú ty. Asi. No neviem, skúsim tadiaľ to. Tady nic není speciální. Toto nech si otvorím. Tady je obsidián. A sme pozerali, že potrebujem hlavne lítium. Čiže to pôjdem skúsiť tuto do týchto hôr. Či nejaké nenájdem. Tak a... Aby sme si vyrobili ďalšie tie zdroje energie, či už slnečné alebo veterné. Lítium. Co bolo to silikon, veď? Ešte to druhý. Áno, silikon a lítium treba hlavne. Ešte rovné. Obsidián. Už to zkusil jsem dolů teda tentokrát. To je nějaký lithium cestou. A, to je.
No, krásný je dneska sluníčko, paráda. No a dneska by mohlo být lepšie počasie. A tu je len bednička, no škoda. Hlavně bez smrti dneska, po změnu. By to se chtělo. Jedno. Počkej, cestou možná narazím na litium. Aha, něco už mám. Litium to zrovna není. Ale vzít to můžem. Dobre. Jo, a to si tam ty šel popri tom vodopáde? Jo, jo, to jsem já. Řekl, kdo to tam bežal? Tak tu si vravíš bol. Tak idem do týchto hôr tu, no, či niečo nenájdem. Tam dolů, tam mě víc silikon, jdu zhruba to dobře. To nevidím. Zatím jo, takhle. Na té straně tiež nič. Furt rovně. Ani tady dělal to nič. A tuto hore na skale něco je. Beru všechno možný. No, to nevadí, ale zoberem aj to. Jaj. Plk, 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 plk. Tyhle stojí zrovna. Nevidím nič viac. Tím. Jo, jo, jo. Skoro jsem naběhol do medvěďa. Za tím jezerem někde musím. Samozřejmě tam máme velká cesta. Tam to je nějaká bednička. Že by som išiel pre ňu? Chy. Taková pěkná louka tady by bylo. Bavlny. Kde? Tady to je jezírka. Já je tu, no, hej, kapem. Akorát není žádná bavla. No, ale tam bývají ty vojenské bedničky. Z druhé strany toho jazera. Nevím, kde jsi. Z druhé strany jezera je medvěd. No tam někde, tam, kde jsi, tam bývají. Hledaj. Hledám. Dobře. Já silikon, tak by měl být silikon, ale tam zrovna vidím. Dvě. Ne, velká. Stále, zrovna jsou tady bedny. Pryč. Tak, silikon, ideální. Ah, ježiš, půjde za mnou. Pytlo, to vůbec silikon? No to nevím. Why? Se dostal ťavku od vlka. Jsem myslel, jak jsem se mu vyhnul. Ej, vaj, drží. Nech mě. Ty poje. Skoro stávám, ty vr, čočku. Jablečka. Čověče, ale nic se neroste, jako nějaká ruda.
No ja tiež voľako neviem nič nájsť, chodím po tých skalách. Jaj, vidím tamhle ty lovce. Tak tam nesmím. Kde sú lovci? No tady jak seš ty, tak na západ od tebe, na kraji toho jezera. Tam jak koukáš na tohle jezero, no tam. Je tam dole, hej? Jo. Tak tam u toho šutru. Bys šel rovně, jak si koukal, tak přímo bys k ním došel. Ne, vidím z dálky. Ale co to je? A no, to je ten. Tak jich nejdem provokovat. Zinek. Ale já počuji medvěďa. Medvěď mi tady požehnání. Proč otěl to? Lebo vládě ho počujem. A nevidím. Vidím, tady je požehnání, musím říct. Teda. Aha, tu to něco vidím na skale. Co to je? Silikon mám, aspoň dačo. Teď se snažím najít a nic. Bavlna, nic. Vlk, jo. Bavlna, nic, vlk, jo. A nevím, kam mám ísť. Musím tento volat je hore do těch skal. Vůbec těch rům to tady moc není. To je pravda. Krása, tady byla bejska kanáhoře s tom vodopádu. A jsi nad tím vodopádom? No tady to padá dolů, to jezírka hezky. He, vím. Nevidím nič. Božučí, a to něco je. To je železo. Uvidí silikon. Jo, tam volá děvrčí, vlk. Reč. Jde nahoru. Ten dnešní den, ty dva dny, zase našel borůvek, se z toho mohl dělat koláč pomalu. No ako staděl, to je pěkný výhled, to je pravda, na celé údolie. Jo, medvěd. Ují o mě. Ale na tých skalách nevidím nič. No, taky ne, zrovna. Moc. Různých rud. Ten králík aspoň něco, ať ulovíme. No, tuto něco je, ale to je len železo. Konec mapy ne nějak. Jo. Úplně konec, ale... Už to nemá cenu líst, tady už nic není. Tady už jsou jenom hory. Jo, tady je plot. Tady jdu otevřem, ať vidíme. Rozlídnem z hor. No, úplný Tatry. No,
stihnem. No dobre, choď preč, medveď, choď preč. Ja si chcem zobrať tú medvičku. Ta tri. Kaž. Ty výhledy. Skoro jak v Banskej Šťavnici. Skála. Tak. Tohle vážně nic není. Žádný rudy. No nevidím ani já. Metek. No toto niečo je, ale to je len... Co to tamhle? Zinok. Něco vidím. To je ten obsidián. Ten tý obsidián jsem našel akorát. No obsidiánu zrovna máme dost. Všechny obsidián. Já jsem v jiné oblasti vlastně. Když jsem vylestý silikonový. Yes. Další obsidián, no ty vado. Tady obsidiánu je tady spousta, ale silikon jsem žádný našel, ale ty. Zrovna obsidián. No já ještě cestou naspět tam zkusím na těch skalách, či se tam něco nespawnlo. Puma, puma, jdeme pryč. Blíží se. Tak to si už vysoko. Nevydalo. A asi ten šíp nenájdem. A tu je. Pička. Já jsem, tyhle samozřejmě další obsidián. Tady je všude samý obsidián, jo. A tak zober, no tak nemusím. No dva dokonce vedle sebe. Jako beru, no, asi mě nevšíme, dáme ten medvěd. No, on dozorá ke mně. No, jsme stěli pryč. Teď. Zmizet. Šněl pryč. Tak. Něco, medvěd. Tohle práce. Uá, tu jde. Ne, ty vole. Ne, no, tady zavře. Ne, ty vole, kudy pryč. A teď když tady je, tyhle, u té sazují se jmen věce bí. Já. No len pomedzi nich nějako preběhnout. No, divo. No. A tuto je čo? Tuto na této skale něco je, len či se tam dostanem. Tak tady ale to určitě nie je. Musím z vrchu. Trošku prekérka teď. Divo, další, je bedna zrovna. Joj, nie! Nie! Zlomená noha. No, tak ještě dobrý. Lepší než smrt furt. Ty máte medvěd, co nechce spustit. Ale nie, tak to bylo len krvácanie. No vidím. Silikon. Nebo litium. Tohle litium, ne? Silikon. A aspoň jeden silikon. Toto hore, čo to tu bylo? A těž len železo. Dneska to nějaký hodně. Hodně akční dneska moc. Bedna, ale taky je tady asi vlk pro změnu někde. Krabička. Aspoň vitamíny, ať máme nějaký rudu života. Tak jsem si nějakou rudu zrovna. Dívá, tam je zrovna silikon. Blue má kolem ní vlk pro zdieru. Ná, běž pryč. No, já jsem teraz prebehol před vlka, lebo jsem tam trafil sliepku. Ale dobré, dobré. Stanu tě nebo ne? Silikone. No, nevím. Dělaj, dělaj, dělaj. Nedá si pokoj. Už mě větří, větří. Pryč. Jde či nejde za mnou? Jde za mnou. Borůvky, čučurětky.
Nevidím tu. Aha, tamto na té skale něco je. Počkej, někdy bude ti lovci, díve. Zhruba. Jo, tady, no, třeba blížím se k ním. A to je nic. Nebezpečně. Joj! Vyšpič medvěde. Já bych si vzal. Přímo před mnou medvěd zabil srnku. Slyším střelbu. Já to nesom. Já jsem už skoro pri dome. Poblíž ty lovci jsou tady, vidím. A pode mnou, no jo. No, tam jsou dva medvědi, tam je... Musí nahájit. Jo, ale oni se žere tu srnku. Vyš pryč. No, tak to asi nastanu dobře. Tam nechám spolu šlachy. Na skale? Joj. Něco tam je. Jde ten medvěd za mnou, nejde. Ale medvěd hodní lovce. Je mrtvej lovec. No ty máš šťastě, tak to jich vyberáš. No nevyberá, medvěd stojí. Já nemám krompáč. Medvěd tu mě stojí furt. Kaž, počkám se, až bude jde. Musím ho vybrat. Mám tolko dřeva. Krás. Tady tu žije, tady tom kousku. Takže medvěd srnku. Pak medvěd lovce. Jsou zbylí lovci. Kde jsi? Tady. Tady. A jo, ty jsi ještě tam. Tam. Je, já ho vidím, ale ty po... Ne, medvěd. Tam je další lovec. Já se nastanu k tomu baťohu asi. Medvěd tam furt zevluje a zví se jim jsou lovci zase. Jako risknout to můžu, ale... Tady je. Já máš baťoh, chtěl jej. Tyhle dvě bedny kolem mě i ke všemu. Je tam baťoh? On tady nemá baťoh? Tady. Mal by být. Jo, hodím ho. Dřevo, kolesa nějaký, jo, něco. Něco tady bylo. Díky medvěde za spolupráci. A ještě vyrábám. A tam to vidím tašku. Dobře, jdem pro tu tašku. Pryč. Může to být horký trošku tady už. Bereš. Tamhle ten se zabil tu srnku pro změnu, tak tomu se vyhnem. A co tady tu žije? V tom místě, kaž, ruda? Žádná. Co to je z tamhle? Vět. Že se ptám. No tam to jsou ty naši kamaráti. Tak. Nevidím. Tu nič, tak tam ani nejdem. Nějaká ruda, žádná ruda. Každá mi domov tam. Každý jsem něco viděl nahoře. To bylo. To se nestalo, ale spíš. No nevím. Jako něco jsme našli, ale není to nějak veľa. Železno. To je len prasa, dobré. Brenzce, brenzce. Musí jíst. Stýru, že nemáme, akorát 7 silikonů. No já mám 4 a 4. Litium a ten silikon, či co to je? Obsidiánu toho mám 12. Něco je železo další. Počkej, jsem ještě furt v té... Počkej, tady už není žádná
Tam to niečo na skale, tak to zoberiem, ale to je asi meď. Áno, je to meď. Tady je taký meďko. Meďko, meďko. Hodnej, hodnej. Škoda, že na to zimní oblečení jenom ta bavlna, viď? Ty, že ano. Nemůžeš použít kůže z medvěda nebo tak. No, kožu potřebuješ na tu zateplenou látku, ale... No to se jako přijímá, jako, že by se zahřívalo. Jsi to udělal kožich tak z medvěda. To nie, to nie. Pořádej kožich. Jako pomstu. Ah, slyším tě, vlku. Cenik. Jdeme ještě sem pozrieť do týchto... Aj, tu je medveď. Preč? Do týchto skal, či tu něco nenajdem. Co tady? Tak nepadá, nevidím. Čekaj, tam je vlk. A... Dobrý. Něco vidím. Myslím, že vás jenom. No, bohužel, asi se ho nezbavím. Dostanem sa medzi tie skaly tam. Z jednej strany medveď, z druhej tam bol volačo tiež. Musím tať ďal to. A tamto hore. No ale tam bol ten medveď. Ja ten kanec, ten mňa láka. Mě láká vysloveně. Díky, díky, díky. No nevím, či se mi podarí z této strany se tam dostat hore. Ale už slnko bude pomalu zapadat. No, mě už prostě minul. A tu je ten medveď. No tak idem preč. Boha, mi zlomil nohu, paznek. Nemá význam. Pytla. Ještě krvácím. Parchende. Ještě chci vzpomínat lahu. Vlciček. No, já mám bendič, ale mám nějakou látku dobrý. No, klaciček. Tak. No. Kde je? Kde je? Tomu neodpustím. Nedaj sa. Zlomenou rohu. Šup. Použít. Tak. Co to tu letělo také velké? Kde? Tady bylo. Něco tě naháňá, já to vidím. Divočák. Kaj, schovám se před ním domů, jo, dobrý. Archant mi zlomil nohu. Vé, kde se... Dobrý. Jde za mnou, jde za mnou.
Dobrý, je mrtvej. Jsem ti ho dovědol do rany. Tak. Taky kotletka. Ještě něco vidím. Taková kotletka. Lahodná. A, dobrý. Tak jsme doma. Kulturu, kažkám je co teda tavit. Jsem přitáhl, to lithium tam dáme. Integrám se nad tím. Obsidián už. Tady. Strážka. Dohořel oheň. Naozaj? No škoda, nevadí. Sirky, tak. Dole tuk, tohle. Pěn. Vitamín. A máme další balonu. Tak, tak. Dole lonu jsem nikde našel. Tak, jsem si tady připravil, kde to je tady to. Tady to. No mám, co tam ještě bylo, železo, tady to. Vylepšíme. No, já spravím tu zateplenou látku, už máme ledničku. 8, tam, toto bude 9. Takže míň, tak, bude jenom 0,11. Ano, to je super. Tak. To nepotřebujem, toto, toto. Kolesa, kolesa, dvoje. Dobré. Tak ještě jednu zateplenou látku a můžeme si spravit zase něco na oblečení. Hop, hop. Kde to máme? Aha, tuto. Náboje. Spravím si jeden taký, jeden taký. Nik. Sem těž ještě hodím. Toto můžem dať aj... Toto nech sa to taví. Dobre. No. Jo, takže myslím, že by sme asi mohli už aj končiť. Jej. Predsa len začína byť tma. Tak dneska jsem to odnes. Já zase smrtí pro změnu. Příště je řada, no, na Rudovi. Pro změnu. Já se budem snažit, aby to nebylo. Ale uvidíme. Všetko je možné, samozřejmě. Máme ještě říje, no, za chvilku snad se oblečem už konečně. A keď pozrem, koľko máme tých smrtí? Bro. Já mám 6 a ty 14, no zhruba raz toľko. Já jsem přesně o polovinu méně zkušený než Ruda v té hře. Já jsem zabil 14 lovcov a 14 tulákov a ty 9 a 3, ale tak aj ty si to zabil. Dneska s ním pomohl vlk, takže jo, díky, mně se to líbilo a zase se brzo uvidíme. Mějte se, ahoj. Ahoj.